Už to začíná. Je čas na party. Proč? Protože jsem maska. Maska nebo placka? Asi by si chtěl popovídat. Nevíš, kolik je hodin, zelenáči? To si pyževím, špekouné. Podívej, přesně za dvě vteřiny ti zakroutím nosem a přitáhnu ti slipy přes hlavu. Počkej, zlato, dostal jsem chuť bejt s tebou! Zkuste mě zastavit! Bez peněz do hospody nevez. Něco s tím uděláme. Kdo dřív přijde, ten dřív mele.